Dobrý den, paní ředitelko. Dočetl jsem se, že jako své pedagogické motto máte myšlenku svatého Jana Boska, která zní výchova je záležitostí srdce. Jak byste mi ji vysvětlila na začátek našeho rozhovoru? Dobrý den. Musím říct, že svatý Jan Bosko je mým velkým vzorem. Přestože se staral o opuštěnou mládež a já se o žádnou opuštěnou mládež nestarám, já jsem působila v základním školství a teďka v předškolním vzdělávání, tak mě oslovilo spousta jeho myšlenek. A právě tato mě oslovila v tom, že se snažíme i v naší mateřské škole vzdělávat děti a vychovávat je opravdu s láskou. Přijímat je takové, jaké jsou, s jejich přednostmi, s jejich nedostatky, ale prostě mít je rád, mít je rádi. Paní ředitelko, jak se současná situace na Ukrajině projevila ve vaší školce? Tak v naší školce se projevila v podstatě nejvíce u dětí, které tady máme již ve školce, které pocházejí z ukrajinských rodin a kterých se tahle situace dotkla úplně nejvíce. Protože například tady máme chlapce, který má babičku přímo v Kyjevě a vlastně dennodenně při kontaktu s rodiči jsme se snažili je i nějak podpořit, zeptat se, taktně se zeptat, jak se mají, co se děje, jestli nepotřebují nějakou pomoc. A vlastně jsme se snažili podpořit tyhle děti, protože jsme věděli, že ty děti jsou v domácích podmínkách, kde vlastně tuhle situaci velmi řeší. A co by měl udělat ředitel školky nebo školy jako první věc, když chce ukrajinské děti do své školy přijmout? No rozhodně v současné situaci musí mít kapacitu, což bude asi problém mnohých mateřských škol, že tu kapacitu nebudou mít. V případě, že budou mít kapacitu, tak si myslím, že je určitě potřeba, aby namotivoval učitele, aby chtěli tyto děti přijmout, aby v podstatě celý pedagogický sbor byl připraven na to, pokud to je více dětí, že je přijme opravdu s láskou a přívětivostí, protože ty děti, které prchají, které vlastně si nesou opravdu na zádech jenom batůžek a jdou se svými rodiči, většinou s matkami a otce nechali na Ukrajině, tak prožívají určité trauma. A myslím si, že nejdůležitější, co je pro ně teď momentálně, je opravdu přijmout s láskou. Takže vykomunikovat to s pedagogickým sborem, aby prostě přijal tu myšlenku pomoci se všemi učiteli. A co komunikace s rodiči ostatních dětí, které nejsou z Ukrajiny a chodí k vám do školky už delší dobu. Tam se to také nějak komunikovali? Komunikace s rodiči je určitě důležitá. Já říkám, v našem případě jsme teď ještě nepřijímali děti z uprchlických rodin, ale v případě, že je budem přijímat, tak mám připraveno oslovit rodiče ze současných ukrajinských rodin, které třeba už tady žijí delší dobu, umí česky, aby nám třeba pomohli i s tlumočením. S paní učitelkama jsme si říkali, že bychom rádi třeba i ty děti propojili navzájem školkou, protože máme 6 tříd a vlastně v různých třídách jsou ukrajinské děti. A pokud by přišly nové, tak i třeba to, že tady mají někoho, kdo mluví i jejich jazykem, by pro ně mohla být velká podpora. Jak se vlastně k válce na Ukrajině staví malé děti? Jak to podle vás nesou? Ví o ní vůbec? Malé děti to vnímaly velmi. V první chvíli, kdy vlastně se začalo ve zprávách mluvit o válečném konfliktu, tak já třeba působím v předškolní třídě. A v té předškolní třídě bylo vidět, že ty děti o tom mluví. Protože v rodinách se nevyhnou tomu, že nevidí zapnuté zprávy, nebo že doma diskutují rodiče nad tím, nebo že i tady ty ukrajinské děti, které zde máme, řešili opravdu to, že si volají s babičkou, která je někde ve sklepě v Kyjevě schovaná. Takže ty děti si to mezi sebou tady sdělí. Je otázka, jestli ty děti o tom chtějí mluvit, nebo jestli třeba i pro někoho to může být velmi citlivé téma a nemluví o tom. Ale já musím říct, že jsme vlastně hned v tom prvním týdnu měli ranní kruh, kdy děti sami jako začaly o tom mluvit, že je válka někde, tak jsme to téma otevřeli, protože když se dítě ptá většinou v tomhle předškolním věku, tak je schopno přijmout i tu odpověď. A vlastně jsme si o tom chvíli povídali. Člověk nezacházel do nějakých velkých detailů,
ale řekli jsme si, že třeba někde se dělá něco, co je zlého, že jestliže někdo prostě ničí někomu dům nebo někomu ubližuje, tak to není určitě správné. A tím, že jsme i církevní školka, tak jsme vlastně celou tuhle debatu uzavřeli i tím, že jsme se pomodlili za ty, kteří třeba trpí tou válkou nebo potřebují pomoci. Takže podle vás je důležité o tom s dětmi mluvit? Určitě. Já si myslím, že se nemůžeme tvářit nad tím, že se nic neděje, jenom proto, že to jsou děti. Protože ty děti se téhle informaci nevyhnou. Oni se k ní někde dostanou a myslím, že pokud se ptají, pokud o tom zaznamenáme ve školce, že o tom mluví, tak je potřeba jim ty věci vysvětlovat. Je někde hranice toho, co už těm dětem neříkat? Tak to nevím, to by bylo asi na nějakého spíš psychologa, ale určitě bych se asi, jako asi bych jim neukazovala nějaké dramatické záběry nebo nemluvila o tisíci mrtvých, ale o tom, že někdo zemřel. Mně se třeba dneska zrovna stalo v ranním kruhu, kdy mě tam holčička říkali, oni je tam pohřbívají prostě za městem, pohřbívají je tam do nějakých děr. Jo, takže zase to bylo to téma, které se otevřelo úplně náhodně, vůbec jsme se nechtěli bavit dneska o Ukrajině, ale úplně náhodně se to otevřelo, že pravděpodobně to dítě vnímalo nějaký obraz třeba ze zpráv a potřebovalo to na tom ranním kruhu sdělit. Co to je prosím vás ranní kruh? Ranní kruh, my vlastně, děti se u nás ve školce ráno scházejí, myslím, že je to tak ve většině školkách, školek, a scházejí se vlastně a potom od 8:30 máme společný ranní kruh, kdy si sedneme s dětmi do kroužku a bavíme se nad různými tématy. Nad tématy, které máme ve školním vzdělávacím programu, když třeba přijdeme po sobotě a neděli, tak se bavíme o tom, jak prožili víkend. A dneska teda jsme původně se měli bavit na téma jaro, bavili jsme se taky, ale vlastně teď si uvědomuji, že tu Ukrajinu jsme zmínili i tím, že zítra máme akci pro rodiče Snídaně pro Ukrajinu. A na téhle akci jsme s dětmi dneska pekli pro tuhle akci šneky šunkové se sýrem, takže jsme si o tom říkali, že budeme péct a vlastně tohle asociovalo té holčičce to, že ti lidé někde umírají. Vy jste zmínila, že už tady máte děti Ukrajince, ale delší dobu. A co je u takovýchto dětí, které nemají češtinu jako mateřský jazyk, nejdůležitější na začátku udělat? Tak určitě se snažit to dítě začlenit do toho kolektivu, který tady je, aby nezůstalo vyčleněno kvůli jazykové bariéře. Vždycky to dítě se snažíme vlastně seznámit s tím prostředím mateřské školy, co kde je. Takže vlastně více to dítě ze začátku vnímá ty vjemy spíš zrakově, než že by nám rozumělo úplně. Pokud máme dítě stejné cizojazyčné, které mluví stejným jazykem, máme tady třeba rumunskou rodinu, kdy vlastně postupně tady přicházejí další tyhle děti, tak je dáme i do třídy spolu, kde třeba můžou si pomoct ze začátku, v těch začátcích. Někdy to potom je problém, protože ty děti mají tendenci mluvit spolu rumunsky a nemluvit česky s ostatními dětmi, takže na to se musíme taky potom připravit. Ale důležité je opravdu se snažit jim vysvětlit věci, začít od základních pojmenování, o tom třeba názvy barev, názvy hraček, o těch jednoduchých pokynech paní učitelky, aby jim rozuměli česky. U Ukrajinců je to asi jednodušší než u Rumunů, protože určitě, je to slovanský jazyk. Určitě, nebo u anglicky mluvících dětí, když nám tady přijdou. Jak funguje komunikace s rodiči ukrajinských dětí? Myslím si, že komunikace s rodiči ukrajinských dětí funguje stejně dobře jako komunikace s našimi rodiči. Když neumí česky? Když neumí česky, tak je to horší. Když neumí česky, je to horší, ale tam se snažíme buď využít opravdu někoho, u těch třeba rumunsky mluvících, když přivedou své přátelé, tak většinou přijde ten rodič, který je přived, ty svoje kamarády, které chtějí u nás umístit další dítě třeba, a vlastně snaží se jim přetlumočit. Takže oni si pomáhají v rámci těch komunit docela dobře a my toho taky využíváme. Takže máte třeba domluvené nějaké rodiče,
kteří umí česky a pomáhají pak překládat těm dalším rodičům. Ano, takhle to máme. A nebo potom my třeba máme i děti z neslyšících rodin a tam ti využívají třeba už tlumočníka. Ale taky je tam vlastně jazyková bariéra. Mm-hmm. Uvažovala jsem i o tom, že bychom začali využívat z Národního pedagogického institutu tlumočení, tak uvidíme, jak se nám to podaří. Mimochodem, když už mluvíme o komunikaci s rodiči, tak podporujete nějak ukrajinské rodiny? Momentálně to vnímám jako velmi důležité podporovat ukrajinské rodiny, zvláště ty, které u nás děti již mají, protože bylo na nich vidět, jak se jich velmi ten konflikt dotkl. I přesto, že žijí tady, Ukrajina je jejich vlast a oni to tak vnímají. A mnozí ve svém volném čase teďka velmi pomáhají svým krajanům. Máme tady rodinu, která ve svém bytě ubytovává další prostě ukrajinské rodiny, přátelé, příbuzné, aspoň na přechodnou dobu. A tam třeba zrovna vidíme, že to dítě, které mají doma, tak vlastně třeba ho nechali 2 dny doma jenom kvůli tomu, aby zůstal s dětma, které přivedli ty lidi z válečného konfliktu, ty děti další, aby je rozptýlil, aby si s nima pohrál. Takže vnímám velkou důležitost je podpořit už jenom tím, že třeba dáme najevo, že nesouhlasíme s tou invazí třeba Ruska na Ukrajinu. Velmi dobře se nám to dělá, protože v České republika se k tomu postavila velmi čitelně, takže není to, že bychom šli proti něčemu. A s tímhle faktem, že ty děti jsou tím zatíženi, musíme pracovat. My jsme třeba hned na začátku toho konfliktu vyvěsili na naše facebookové stránky školkové ukrajinskou vlajku. I s tím, že jsem hned ověřovala, jestli tady, kolik tady máme ruských dětí, protože jsme nechtěli, aby se to dotklo zase těch dětí z Ruska. My tady máme vlastně jenom jedno dítě z Ruska, ale jsou třeba tady školky na sídlišti, kde mají třeba i 40%. A v tu chvíli je potřeba i vnímat tu druhou stránku, abychom neublížili někomu prostě druhému, kdo třeba nesouhlasí s tím, že se Rusko chová tak, jak se chová, ale abychom byli citliví k tomu a měli ten postoj toho rozlišování dobrá a zla. Takže je důležitá určitě nějaká empatie a prostě otevřená komunikace. Určitě. Jako já vždycky říkám, že první, co by se mělo na pedagogických fakultách zkoušet, je empatie. Protože když není empatický učitel, tak to je jedno ze základního, co prostě mu chybí. A já na tu empatii kladu opravdu velký důraz a chci i po svých učitelích, aby prostě vnímali tu situaci a vnímali nejen třeba teďka uprchlické rodiny, ale aby vnímali i to, že je někdo někdy samoživitel, nebo že má zaměstnání, kdy fakt jako přibíhá nám tady rodič na poslední chvíli. Takže jako v tomhle se stavíme ke všem empaticky, ale v téhle situaci vnímám, že je potřeba opravdu podpořit ty ukrajinské rodiny a dát jim to najevo. My jsme třeba s dětmi kreslili obrázky, kdy jsme měli nakreslené skytiček srdce, modrožluté, a děti jsme motivovali na podporu Ukrajiny, že chceme pro ty děti uprchlických rodin něco hezkého, aby dostali třeba obrázek, když se o ně tady stará farní charita, aby mohli dostat obrázek od dětí ze školky. Tak jsme malovali hezké motivační obrázky v barvách modrožluté a udělali jsme z toho taky galerii na plotě. Často mluvíme o jazykové komunikaci. Pojďme se na ní podívat trošku detailněji. Jak připravujete děti v mateřské škole na příchod dětí s cizím jazykem? Myslím si, že při běžném zápise nebo při běžném začátku školního roku ani moc děti nepřipravujeme, protože děti sem v podstatě přijdou do školky, mnohdy přijdou děti 3 leté, které ještě některé neumí pořádně mluvit a jsou na té nějaké úrovni podobné a opravdu začínáme pracovat se všemi stejně. Seznamovat je s prostředí, seznamovat je s paní učitelkou, seznamovat je s dalšími věcmi, které jsou tady ve školce. A vlastně myslím si, že to většinou je přirozené. Nějak přirozeně se to stane. Ale tahle situace není přirozená. Ano, je to přesně teďka tahle situace jiná. Takže kdybych já teďka měla přijímat děti z uprchlických rodin, tak určitě bych s dětma mluvila.
Určitě bych mluvila, že přijdou děti, které třeba neumí vůbec česky. Určitě bych s nima mluvila o tom i musela bych určitě zasáhnout téma, které je o tom, z jaké situace přišly. Určitě bych se snažila, aby, protože děti jsou velmi citlivé. Děti jsou velmi vnímavé, velmi citlivé a dovedou se chovat hezky k tomu, když vidí, že někdo třeba prožil nějaké neštěstí a když je člověk na to připraví, tak dovedou být vnímavé a dovedou prostě s tím dítětem komunikovat pěkně. Takže opravdu bych spíš dbala, než na to, že nebudou umět česky, tak bych dbala spíš na to, aby tady byly opravdu vlídně přijati námi všemi. Tím kolektivem dětí, učiteli, což si myslím, že jako je samozřejmé úplně, ale tím kolektivem dětí. Ale co ze zkušenosti opravdu vím, že děti jsou velmi citlivé a dokážou tohle. Dobře, tak to máme ty děti české a teď jak probíhá komunikace s dětmi Ukrajinců? Máte nějaké pomůcky, které to usnadňují? V podstatě my už delší dobu pracujeme s dětmi s odlišným mateřským jazykem. Díky operačním programu Praha Pol Růstu jsme realizovali dva projekty, kdy naše paní učitelky se chodily vzdělávat. Vzdělávali se ve společnosti Meta, která podporuje žáky s odlišným mateřským jazykem a jejich učitele. Zháníme různé příručky, publikace, komunikační kartičky a naše paní učitelky vyjeli taky do zahraničí podívat se na pedagogické stáže právě na práci s dětmi s odlišným mateřským jazykem. Byli jsme v Portugalsku, kde třeba Portugalci byli úplně na tom jinak než my, prostě byla to přímořské město, neustále tam připlouvali cizinci a pro Portugalce, že tam mají prostě x dětí z různých národností, tak nebylo nic divného. Nám vlastně ti pedagogové říkali, ale my s tím takhle žijeme pořád. Takže pro nás hledali jsme to, čím se můžeme obohatit od našich portugalských kolegů a jak dokázat i my přijímat ty děti a zase jsme u toho s citlivostí a láskou. A hledali jsme taky způsob, kdy vlastně tam třeba měli ke každému dítěti asistenta, kdy ten asistent si bral to dítě zvlášť, procvičoval s ním víc ten český jazyk. Takže i tady v rámci těch projektů jsme měli výuku českého jazyka jako druhého jazyka. Paní učitelka prošla velkým školením přes společnost Meta a hledali jsme způsoby, kde najít nejlepší prostor v rámci toho denního režimu, kdy s těmi dětmi pracovat. A jak je ten nejvhodnější prostor podle vás? No, ve školce se hledá velmi těžko, protože vlastně ty děti se ráno třeba od 7 hodin do 8:30 scházejí, tak jsme třeba měli domluvené, že někteří přicházeli opravdu už na tu 8:00 a paní učitelka mohla přijít a od 8:00 do 8:30 třeba s nima pracovat tu půl hodinku. Pro ty děti v mateřské škole to není na delší dobu. Čtvrt hodina ideální, půl hodina maximum. Potom jsme hledali prostor třeba po obědě, od půl jedné do jedné hodiny. Tak. A teďka se třeba v příštím roce přemýšlím, že si svoji zástupkyni vyčlením přímo na práci s dětmi s odlišným mateřským jazykem a v těch jejich hodinách, některých bych ji přímo vyčlenila hodiny, aby nemusel učitel se zatěžovat od své třídy a běhat a pomáhat všem cizincům v různých třídách, protože jich máme 6 a snažím se vytvořit si nějaký takový model, který nám bude víc nápomocen. Ale jak to ještě dopadne, to ještě ve hvězdách. Když jste pedagog, který nemá s tímhle moc zkušeností, tak kde by mohl najít nějakou pomoc? Určitě bych zabrousila na metodický portál Ministerstva školství na edu, na www.edu.cz. kde teďka docela uceleně se dají nalézt různé materiály. Určitě bych zabrousila na weby Národního pedagogického institutu, kde jsou přímo materiály pro integraci cizinců, které taky odkazují už na společnost Meta.
Máme zkušenost, je to myslím nakladatelství Pasparta, takže tam vlastně mají krásné pomůcky, komunikační kartičky, které taky využíváme a nakupujeme pro práci s dětmi. Jednou z metodických příruček, kterou jste doporučila ve svých podkladech, je krabička první záchrany pro učitele první dny a týdny s žákem bez znalosti češtiny ve třídě. Vydal Národní pedagogický institut. Jak tahle příručka může učitelům pomoct? Určitě je to taková krabička první záchrany, protože v ní je zhrnuto, jak přijmout dítě a integrovat ho do školy, základní informace pro zákonné zástupce. Je tam zmíněno taky, že s dítětem by se měla první prohlídnout škola, aby to znal, to je, o čem jsme už mluvili. Pochopení sociálních kulturních odlišností, protože někdy to není jenom o jazyku, ale je to o tom, že to dítě přichází z nějakého prostředí. Třeba, kdybych řekla ukrajinské děti, tak vlastně my tady máme, jsme církevní školka, máme tady převážně děti z římskokatolické církve a ukrajinské děti většinou jsou z pravoslavné a ty rodiny opravdu tohle náboženství velmi vyznávají. Takže musím říct, že i s tímhle by se měl seznámit učitel. Pak je tam popsána výuka jako výuka češtiny jako druhého jazyka, zmíněny jsou tam komunikační kartičky, základní slovní zásoba, takže určitě pomůcka pro učitele, který nepracoval s dětmi s odlišným mateřským jazykem a neprošel nějakými kurzy, tak záchrana první pomoci to určitě je. Dobře, takže na nějakých 20 stránkách prostě se učitel dozví vlastně základní věci, které jsou potřeba pro to, když mu do školy přichází ukrajinské děti. Máte ještě nějaké jiné materiály, které byste doporučila? Využíváme právě, jak jsem zmiňovala, nakladatelství Pasparta, komunikační kartičky, které vlastně dostávají děti přímo do ruky. Potom si děláme spoustu věcí, že si třeba nafotíme konkrétní situace ve školce nebo konkrétní hračky, předměty a vlastně používáme i s tím svým materiálem, který si zalaminujeme, tak pracujeme s dětmi, takže vyrábíme si i svoje. Takže fotka předmětu a potom... Napsáno, co to pro je? Děti napsáno v předškolním vzdělávání moc není, takže právě. Vlastně učitel, my to tam máme napsáno, jako je to tam napsáno, ale je to i pro toho učitele, aby správně pojmenoval tu věc, aby jsme všichni abychom všichni pojmenovávali stejně. Tu věc stejně. Meta samozřejmě je organizace, která se problematikou výuky češtiny jako cizího jazyka dlouho zabývá. My opět odkazy na příručky vydané Metou a volně stažitelné dáme pod toto video. Dobře, pojďme na závěr, paní ředitelko. Pokud bychom se vrátili k té pomoci, kterou je možné poskytovat a odhlédneme už od problematiky výuky češtiny jako cizího jazyka, jak jste realizovali konkrétní pomoc v rámci vaší mateřské školy? Tak v první chvíli, jak už jsem říkala, to bylo to vyvěšení ukrajinské vlajky na náš facebookový profil. Ale nechtěli jsme zůstat jenom u symbolu, chtěli jsme pomáhat více a dál. A tak jsme vlastně zůstali otevření rodičům, kteří chtěli pomoci také. A zprostředkovali jsme pomoc třeba jedné maminky, která chtěla pomoct ukrajinské rodině. A zhromáždili jsme tady věci, které potřebovala ta konkrétní rodina. Dali si vědět rodiče pomocí našich WhatsAppových skupin, si dali vědět, co je potřeba, jaké oblečení, jaké velikosti. A my jsme jim vyčlenili prostory, kam to mohli přinést a maminka to předala konkrétní rodině. Dále spolupracujeme s farní charitou Stodulky, která tady vlastně sídlí na našem území a spolupracujeme i s naší farností Stoduleckou, kdy mají ubytované některé uprchlíky na přechodnou dobu v komunitním centru svatého Prokopa, kde vlastně ty lidé jsou tam třeba den, dva, než se jim najde další pomoc, než prostě odejdou do některých rodin, než se jim najde pomoc ubytování a tak dále. A tam jsme se snažili zase těm dětem sehnat balíčky, malé balíčky Lega, které děti měly doma i nerozbalené některé, takže vlastně jsme udělali takovou rychlou sbírku těchto drobností a tašku těchto balíčků jsme předali charitě právě pro tyhle děti.
Dále spolupracujeme s Charitou i v tom, že Charitu to stojí nějaké peníze, takže zítřejší den budeme mít snídaní pro Ukrajinu, kdy rodiče můžou předtím, než přijdou do školky i se svým dítětem, venku před školkou, máme hezké počasí, takže nám asi to vyjde ráno, se nasnídat. Máme připravených plno dobrot. Některé paní učitelky oslovily své známé, kteří jim rádi napekli, nechtěli za to vůbec nic, brali to jako podpora Ukrajině. Některé paní učitelky pečou ještě dneska odpoledne sami. A v rámci tříd jsme pekli dneska s dětmi. Nějaká třída pekla mafiny, nějaká třída pekla štrůdl, nějaká třída pekla zase slané, zabalovali do listového těsta párky. A vlastně i tímhle, že jsme to dělali s těmi dětmi, chceme přilákat rodiče, aby opravdu přišli. A máme je pozvané jak v našem školkovém zpravodaji, tak dostali vlastně přes ty naše WhatsAppové skupiny a přes facebookovou stránku informaci, že je zveme zítra na snídani, která se uskuteční od 7.30 do 9 hodin. A vlastně můžou se přijít nasnídat a nedat žádný příspěvek, anebo můžou se přijít nasnídat a podpořit naši farní charitu Stodulky právě pro ty konkrétní účely na podporu těch ukrajinských rodin. Takže vidím, že dáváte hrozně velký důraz na to, že škola je součástí nějaké komunity a že s tou komunitou se snažíte komunikovat. Já jsem tu otázku nechtěl původně vůbec položit, ale vidíme, že už ve společnosti se objevují jakoby názory nebo tendence, že pomáhat Ukrajině je zbytečné a že to je špatné, protože například naše samoživitelky, matky také potřebují pomoc a tak dále. Je to samozřejmě názor, se kterým já naprosto nesouzním a vlastně ho ani nechápu moc dobře, ale jak takovým jakoby názorům třeba předcházet a udržet tady konsenzus a s těmi rodiči, aby prostě to neviděli jako problém, že budou zde uprchlíci. Já si myslím, že je hrozně důležité těm lidem vysvětlovat tu situaci. Já třeba mám možnost, já jsem si to zavedla, i když jsem působila v roli ředitele základní školy, i když působím teďka v roli ředitelky a v podstatě už možná 20. rokem píšu zpravodaj ve škole, kde působím. Je to formou A4 z obou dvou stran. A v tom zpravodaji vždycky mám úvodník, kterým se snažím sdělit něco rodičům, to, co je aktuální. V tomhle zpravodaji březnovém jsem sdělovala, že máme tady kolem sebe lidi, kteří potřebují pomoct. Máme v současné době v církvi máme postní dobu. Tím, že jsme církevní škola, tak jsem vlastně i v tom zpravodaji kladla důraz na to, co jsou pilíře postní doby. V podstatě je to modlitba, almužna a půst. A pro ty, kteří jsou nevěřící a nechtějí se modlit nebo neumí to, tak jsem zdůraznila víc tu almužnu. Že almužna je to, že dávám někomu, kdo potřebuje něco ze svého. Že vlastně si něco já sama odepřu a dám to tomu druhému, protože vím, že mu to může pomoct. A my vlastně celou tu postní dobu i se snažíme vést děti k tomu, že si třeba odepřou drobnost. Pytlík gumových medvídků, 15 korun. Odepřou si to každý týden. Postní doba trvá 6 týdnů, za 6 týdnů máme skoro 100. Takže můžou pak přinést ty ušetřené peníze, které zase my tuto postní dobu věnujeme pro Ukrajinu, věnujeme ji pro farnost Stodulky, teda pro farní charitu Stodulky, kdy víme, že to bude na pomoc právě těmhle uprchlickým rodinám. Takže myslím si, že i tímhle vychováváme děti a může to být i necírkevní škola, která si řekne, odepřu si něco, co opravdu nepotřebuji a dám to tomu někomu, kterému chci pomoct. A vlastně i vedeme od malička ty děti k nějakému sociálnímu cítění, které já vnímám, že v naší společnosti se velmi vytrácí. A možná proto vznikají tady tyhle různé i v sociálních sítích různé obavy toho, že Ukrajinci nám seberou práci, my pomáháme Ukrajincům a nepomáháme našim lidem. Je to proto, že nemáme to sociální cítění, nebo mnozí lidé ho nemají. A nezamyslí se nad tím,
kdyby byli sami v téhle situaci, že odchází s batůžkem ze svého domova, neví, že jestli se tam někdy vrátí, neví, jestli ten domov tam zůstane a vidí jenom to, že dostali nějakou pomoc, že dostali 5 000. Takže já s tím taky nesouzním vůbec a snažím se tomuhle předcházet tím, že si to s těmi lidmi vysvětluji. A jako ředitelka školky mám prostor třeba v tom zpravodaji těm rodičům krátce napsat. Děkuji moc za rozhovor. Já myslím, že lepší slova na závěr už určitě nevymyslíme. Mějte se hezky a hodně zdaru. Děkuji.